Krásný den, v dnešním videu si ukážeme, jak naplánovat příspěvky na Facebooku, pokud už vám Facebook nenabízí Creator Studio, kde se to dřív plánovalo. Krásný den, mé jméno je Veronika Hronková a specializuji se na Facebook. Naučím vás, jak organickým způsobem budovat vaši komunitu, přivádět nové fanoušky a zákazníky, tak abyste zbytečně nemuseli dávat peníze do reklamy. Zároveň se 20 let pohybuji v multilevel marketingu a ukážu vám cestu, jak váš multilevel marketing dělat online a na automat, aniž byste museli obtelefonávat studené kontakty nebo si říkat o čísla na cizí lidi. Na vaší stránce po levé straně najdete nástroje pro zveřejňování, na to si kliknete a vpravo nahoře buď to vidíte vytvořit příběh, anebo vytvořit příspěvek. Klikneme na vytvořit příspěvek a Facebook vám nabídne, jestli to chcete naplánovat pouze na Facebook, anebo jestli to chcete zároveň dát i na Instagram. Já nedoporučuji obě ty věci současně dávat ve stejnou chvíli na Facebook i na Instagram, protože potom nemají lidi důvod vás sledovat na Facebooku i na Instagramu. Pokud to chcete dávat na oba dva kanály stejné příspěvky, posuňte to aspoň třeba o jeden, o dva dny. Takže v pondělí dám na Facebook, ve středu dám na Instagram. Necháme si teda jenom Facebook a zde napíšete ten text, který chcete vytvořit. Přidáte fotku, přidáte video nebo vytvoříte video. Tak, on se vám to načte a zároveň můžete rovnou přidat i produkt. Pokud máte svůj obchod, můžete rovnou označit i produkty. Kliknete si někam do té fotky, naběhne vám seznam vašich produktů, přidáte tam i ty produkty. Takže to nemusíte potom doplňovat po zveřejnění. A těch produktů tam můžete přidat víc. Vždycky stačí jenom kliknout někde vedle a vložíte. Dáme uložit. Tak tady můžete si to i zobrazit. To znamená, že zde to uvidíte na počítači, zde to uvidíte jako mobilní příspěvek. Ty tečky tam, to značí právě ty produkty, které jsme tam přidali. Jo, a zároveň tady vidíte kliknutím omrkněte produkty. To se ukáže v každém tom příspěvku, pokud tam ty produkty přidáte. Takže pokud jsme spokojeni s tím náhledem, dáme zpět a zde vidíte zveřejnit. Pokud bych klikla na zveřejnit, tak se to mi to publikujeme teď na mojí fanpage, ale já to chci buď to naplánovat nebo uložit jako koncept. Pokud to uložím jako koncept, můžete s tím později pracovat, upravovat a naplánovat na později, nebo to rovnou zveřejnit, jakmile to budete mít kompletně hotový. A vy chcete vidět, jak se plánuje, takže klasicky už tady vidíte kalendář, dám na 4.21, uložíme. Takže máme vybraný čas a dáme naplánovat příspěvek. V tuto chvíli ty naplánované příspěvky vidíte zde. Máme příspěvky, když se na to kliknu, to musí znova načíst, tak vidíme zveřejněné příspěvky a máme naplánované příspěvky a zde vidíte ten náš příspěvek. Pokud ho nechci, chci ho upravit nebo smazat, můžu se zase znova na něj podívat, tak na něj potřebuju kliknout a zde dáme odstranit příspěvek. Nemusíte ho otevírat, můžete to smazat už tady. Můžete ho i znovu přeplánovat a nebo ho přesunout mezi koncepty. To znamená, že už nebude naplánovaný, ale bude v těch konceptech a v ten den, kdy vy jste ho naplánovali, tak se vám nepublikuje. Tak já dám odstranit, aby mi to nevyskočilo na té stránce, protože pak na to vždycky zapomenu. A vidíte, že to zde zmizelo. Jinak zde vidíte koncepty, zde vidíte ty zveřejnění, to jsme si už ukazovali a říkali. A vytvořit příspěvek můžete i tady. Bude to fungovat úplně stejně, zase budete mít dole zveřejnit, případně naplánovat. Tak já věřím, že vám tohle video pomohlo, protože na tohle jste se ptali hodně často, kde se teďka plánuje, když Creator Studio tam není, jakým způsobem to vytvořit. Tady dokonce vidíte, že to funguje úplně stejně, můžete si udělat i to pozadí, dát výzvu k akci, to znamená, že bude tam taková ta kolonka pod tím, že vám mají psát do Messengeru a tak dále. Takže pohrajte si s tím, vždycky vidíte, jak ten příspěvek bude vypadat, nemůže se vám stát, že byste odeslali něco, co nevíte, jak vypadá. Takže určitě si myslím, že tohle je zase trošku posun k lepšímu oproti Creator Studio a přeju vám krásný plánování a tvoření příspěvků a budu se těšit u dalšího videa.